Aspen Institute Central Europe se v průběhu celého roku zaměřoval na téma umělé inteligence, neboli AI v sérii veřejných virtuálních debat AI v Česku. Společně se špičkovými odborníky na umělou inteligenci z biznisu, akademické i státní sféry jsme se snažili pojem AI demystifikovat a rozšířit povědomí o její prospěšnosti pro širokou veřejnost. Diskutovali jsme nejen její financování, ale konečně i regulaci. Jedním z klíčových výstupů diskuzí bylo vyzdvižení potřeby multioborového přístupu k umělé inteligenci. Je jasné, že ty státy, které zvládnou propojení vědy a výzkumu s biznesem a investicemi, budou mít nezanedbatelnou výhodu. A to i konec konců v ochraně naší osobní svobody. Soupeření mezi státy bude stále více ovlivňovat úroveň technologické vyspělosti. Nezanedbatelnou výhodu budou mít ti, kteří nejlépe zvládnou spolupráci mezi státem, soukromými firmami a vědeckými pracovišti. Proces modernizace sebou nese nástup disruptivních technologií, včetně implementace umělé inteligence. Využití AI se pomalu stává nedílnou součástí modernizace armád vyspělých zemí. Začíná se jí věnovat Severoatlantická aliance i Evropská unie. V EU je umělá inteligence na slušné úrovni, zejména v průmyslovém odvětví. Naopak znatelně menší výdaje jsou vynaloženy na implementaci AI v obraně. Jedním z důvodů je relativně stále dobrá bezpečnostní situace spojená s malými výdaji na obranu napříč Evropou. V delším horizontu nám ale proto hrozí obojí. Ztráta bezpečí i konkurenceschopnosti. V porovnání se světovými lídry Česká republika v oblasti AI spíše zaostává. Nechybí nám vize, ale naplňování ambiciózních strategií není naší silnou stránkou. Subjekty věnující se rozvoji umělé inteligence v Česku jsou většinou malé a střední podniky nebo startupy. Chybí systematická podpora založená na dlouhodobé a úzké spolupráci státu, firem a vědeckých pracovišť. Systémy velení a řízení, autonomie, robotika, přesné vyhledávání cílů, to jsou příklady domén, v nichž umělá inteligence sehraje klíčovou roli. Bojiště se velmi proměňuje. Budeme muset umět jej předvídat a bez zapojení umělé inteligence se neobejdeme. Česká republika má velice slibně našlápnuto. Na českých vysokých školách již fungují excelentní pracoviště s velice slibným výzkumem. Skvělá řešení vznikají i v soukromém sektoru. Technologie firem se dnes využívají v oblasti kybernetické bezpečnosti, v analýze jazyka, při analýze družicových snímků nebo při vyhodnocování velkých dat. Velkou výzvou je nyní převést tyto výsledky výzkumu a vývoje do schopností ozbrojených sil. Veškeré infrastrukturní prvky státu, především kritická infrastruktura, jako jsou nemocnice, jako jsou komunikační uzly, přenosová soustava a podobně, jsou dneska vlastně zajišťovány a provozovány prostřednictvím softwaru a nejrůznějších hardwarových prvků. A ty jsou zvenčí snadno napadnutelné a staly by se určitě prvním místem útoku potenciálního útočníka. A já jsem rád, že společnost Cogniver může spolu s ministerstvem obrany bojovat právě na tady tomhle v tom poli, především na ochraně tady této kritické infrastruktury státu i zapomnění za využití umělé inteligence, především v oblasti analýzy důkazů a odhalování dezinformací. Využití umělé inteligence je poměrně široký. V Čechách se mu věnuje několik týmů výzkumných, jak univerzitních, tak i soukromých. Naše firma Idea Recognition se zaměřuje především na rozpoznávání a analýzu lidských obličejů. Potom se také velmi věnujeme na rozpoznávání vozidel a jejich výrobců modelů a podobně, a také na čtení nečitelných značek a symbolů, případně na detekci a sledování objektů v obraze. Investice do modernizace armády spojená s rozvojem moderních technologií a zapojením domácích výzkumných pracovišť i domácího průmyslu je proto nezbytná. Toto je nejlepším receptem na dlouhodobé uchování bezpečí, svobody a zaměstnanosti, stejně jako na posílení prosperity a konkurenceschopnosti České republiky.